Tak já se jmenuji Vít Budín. Většina z lidí mě zná jako Diabla z různých fór, i když v dnešní době možná už taky ne, protože jsem se tak nějak vyeliminoval z veřejného prostoru víceméně. No a moje herní kariéra, a moje práce v herních firmách a na hrách začala někdy v roce 2001. A to bylo z prostých důvodů, protože jsem někdy tak na střední škole, si myslím, viděl trailer z Diabla 2. Hrozně mě to učarovalo, asi teda jako pravděpodobně každýho. A tenkrát jsem začal reálně přemýšlet o tom, že budu dělat do her. Což jsem teda mimochodem chtěl vždycky. Jo, ale to Diablo 2, to byl ty animace, tak to byl takový spouštěč. Když jsem si říkal, ty brďo, jako tohle bych prostě fakt chtěl. Fakt by mě tohle to bavilo. A tenkrát začala být i taková příhodná doba, že začali prosakovat tím, jak vlastně začal být internet v úzovkách dostupný. Jo, já si pamatuju, že my jsme internet měli doma snad poprvé v 90. třeba 7. roce. Tak tenkrát to člověk strašně hltal, že jo, všude prostě koukal na, ty, na tu hru a na tu hru a tu hru. Do té doby tady bylo jenom, já nevím, nějaké herní časopisy, Skóre a tak. No a tenkrát začalo vypadat poměrně reálně, že by se tím možná dalo i živit. Vzhledem k tomu, že jsem studoval uměleckou školu, tak byla strašná náhoda, že jsem se potkal na té škole se spolužákem a toho klidně budu jmenovat, s Jiřím Vyčítalem, což byl o pár let starší student a v učebně počítačů jsem ho nachytal, jak si hraje s nějakýma 3D objektama, nějakým softwaru. Tak jsem tak po očku sledoval, co tam vlastně provádí a zjistil jsem, že to je 3D Studio Max. Myslím si, že tenkrát, nevím, jestli jednička nebo dvojka, to bych kecal už. A vybavilo se mi, že jsem si kdysi dávno, což bylo ještě podle mě tak na základce, hrál s 3D studiem klasickým pod DOS, který mi ukázal kdysi dávno jeden z mých kamarádů. Tenkrát jsme se v tom snažili dělat věci jako rotační kulomet a v rukovnici. A samozřejmě, že tenkrát to bylo tak, že nebylo vlastně 3D view žádný, kde by si s tím člověk rotoval v reálném čase, ale byl tam nějaký shaper, kde se dělali jakoby tvary, pak to byl nějaký lofter, kde se zase vytahovaly nějaký křivky. A takže jsme si vždycky naklikali nějaký tvár a říkali jsme si, že to je super, jsme to dali vyrenderovat, to se renderovalo snad 10 minut ten jeden obrázek. No a když jsme to potom dali do té perspektivy, tak všechny ty objekty byly rozposované po celé scéně, protože jsme nevěděli, jak to tenkrát zarovnat na místo. Bylo hrozně vtipný. Samozřejmě všechno anglicky, žádný tenkrát slovníky online nic, takže jsme se snažili jakoby pochopit, co znamená. Nakonec jsme se na to vykašlali. No, já nevím, jestli tam tenkrát bylo 13, 14 možná. No, tak to jsme úplně zabalili. No a shodou okolností právě jsem se dostal přes toho Jirku Vyčítala k tomu 3D studiu Max, což už byl software, že jo, v té době, který měl tu 3D rotaci, člověk viděl v real-timeově všechno, mohl si to natáčet ze všech možných pohledů. A já jsem tenkrát koukal a říkám, tyjo, to je paráda, tak tohle by mě teda hodně bavilo. No a on o tom tenkrát víceméně už něco uměl, jo, už uměl nějaký základy modelování, uměl nějaký práce s kamerama, nějaký jednoduchý animování. No a mě to hrozně učarovalo, takže od té doby, to bylo myslím si, že ve druháku na střední, od té doby prakticky přestalo existovat všechno na té škole, úplně všechno, všechny obory, od češtiny až po grafický design, co jsme tam dělali, a existovalo jenom 3D Studio Max. Doma jsem samozřejmě vyžadonil nutně nový počítač, protože tenkrát jsme měli, já si myslím, že ještě Pentium, nějaký 120, něco takového, 16 mega RAM, na tom jako nešlo pustit prakticky asi nic. Takže jsem si vydal tenkrát, myslím si, že Pentium 2 na nějakých 400 MHz, 32 mega RAMek. Ono to jako pro to 3D Studio to stejně bylo jako úplně jako minimum, jo. Ale šlo to na tom rozjet, šlo to na tom pustit a šlo na tom začít něco dělat, jo, což byla pecka jak blázen. Takže já jsem se věnoval druhá k třetí a k tomu, že jsem fakt jako
zkoušel ve 3D studiu, snažil jsem se tam dělat všechno možný. Samozřejmě, že tutoriály tenkrát víceméně nula. Jo, komunita, ta byla tenkrát jenom v uvozovkách pro vyvolaný. Jo, to byla taková tam. Já jsem to vždycky říkal jako první generace vývojářů, to jsou dneska kluci ještě tak o dekádu ejš, který už tenkrát někde pracovali, který už tenkrát měli ty znalosti. Byla tam velká lightwaveová komunita, co si tak uvědomuji. K tomu jsem mimochodem já teda nikdy moc nepřišel, protože jsem ty lidi neznal. Takže jsem se o ní dozvěděl taky až poměrně později. No, takže jsem o studiem 2 roky, do toho třeťáku, do čtvrťáku možná, nevím přesně. Pak jsem potkal spolužáka Robina Beneše, poměrně známá osobnost dneska, výborný výtvarník, no, excelentní výtvarník, abych byl přesný. A tomu nebudu pochlebovat, je to tak prostě. A zjistil jsem, že dělá taky ve 3D studiu, že to hrozně zajímá. A měl knížky, kde bylo popsané, vlastně popsané jednotlivé tooly, byly tam základní jednoduché tutoriály, byly tam základy materiálu, nějaký základy animace. V podstatě v těch knížkách bylo všechno. Jo. A já jsem ty knížky vlastně, vůbec nevím, proč jsem je neměl. Prostě jsem je neměl, měl jsem takovou obyčejnou 3D, taková bílá kniha, to bylo, psal to nějaký takový odborník, on napsal, myslím, i předchozí knížku o 3D studiu, byla taková gigantická bychle. Tak o tom napsal takový jako průřez s tím 3D studiem, takže by se to dalo považovat za nějaký jako v úzovkách tutoriál. Tak tu knížku jsem měl, nic moc v ní nebylo ve smyslu uměleckým, spíš bylo to hodně technický, jak fungují různý modifikátory, jo, počínají nějakým bendem a končí třeba FFD box. Což mimochodem není špatný základ, že si člověk osvojí spoustu jako drobných věcí, které se třeba někdy dají použít. Tenkrát jsem vůbec netušil, na co a k čemu a proč bych to měl použít. Nicméně tady ten můj kamarád Robin, tak ten měl knížky už na verzi 3, o který jsem mimochodem taky tenkrát neměl tušení, protože jaksi, ač byl internet v plenkách, minimálně jako v té domácí sféře, tak si mě nenapadlo, že bych jako někde to mohl třeba jako stáhnout a použít. No, takže knížku jsem si půjčil, že jo, on strašný nadšenec tenkrát do Blizzard věcí, stejně jako já, že jo, samozřejmě. Jo, takže už tenkrát se snažil dělat nějaký orky a dobře kreslil, co si tak pamatuju. No, takže hodně jsme se o tom bavili, hodně jsme si o tom povídali, hodně jsme si předávali nějaké informace, co jsme vyšťourali. No a pak najednou se strhla plná lavina. Jo, prostě najednou, že jo, internet všude najednou, rok 2000, 2001, jo, a tenkrát jela, že jo, internetová bublina ekonomická šílená, co jsem se tenkrát vůbec nevnímal, ani jsem netušil, co to je, o čem se tady lidi baví, jenom vím, že to tenkrát problesklo, jo, začaly vznikat weby, začaly vznikat fóra a teďka najednou všichni byli 3D grafici a všichni byli prostě experti na grafiku a všichni dělali šachovnice, na ní byly skleniny koule a všichni se předháněli, kdo má lepší ray tracing a kdo to renderoval týden, ten obrázek, a kdo ho renderoval 14 dní. A to bylo super, to byla fakt super doba, protože v té komunitě vlastně člověk byl za prvý od začátku a za druhý tam potkal strašný množství strašně zajímavých lidí. A už tenkrát se to začalo filtrovat, už tenkrát začaly vznikat takový ty žabomyší vláky, ten neměl rád toho. Tenhle naopak byl s tímhletím proti támhle tomu a na těch diskuzních fórech musím zmínit 3D grafiku, to stojí za to. Myslím si, že i dneska, když to člověk prolistuje, pokud ty galerie tam ještě existují, tak jsou tam vidět ty přestřelky, to jak kdo koho prostě. Buzeruje, že tady měl přidat tohleto světlo a tady ten stín má málo samplu a je rozmazaný, nebo není rozmazaný. Takže myslím, že ten server úplně nádherně dokumentuje tu dobu. No a díky tady ty 3D grafice, mimochodem, později vzniklo ještě, že bylo, no, myslím si, že 3D studio se to jmenovala ta stránka, pak vznikla pochopitelně legendární Max Area. Tak se tam začala sdružovat taková ta generace, jako moje generace, nebo okruh lidí, který vlastně vyrůstal v tomhle tomu oboru se mnou. A já jsem takhle poprvé začal vlastně zjišťovat, že ty lidi fakt jako jsou fyzicky hmatatelní, že ty, kteří dělají v těch hrách,
že fakt existujou a že sem tam občas někdo dokonce si do ty hlavičky i napíše tu firmu, kde pracuje. No, takže jsem tam potkal spoustu lidí, jako Vojta Lacina, Jerry Turna, kteří tenkrát jeden pracoval, myslím, v Zima Softwaru, druhý pracoval už tenkrát v Pterodonu. A omlouvám se těm, který nevejmenuju, ale bohužel mi to tak rychle nenaskakuje dneska už. No a samozřejmě doba ICQ, jo, takže myslím, že to byl poslední rok na škole a už začal jsem tavit ICQ a říkám, ale já jim prostě napíšu všem a budu chtít vědět, kolik se tam dá vydělat peněz a jak se to dělá. No a musím říct, že zrovna zmínění dva, to byli kluci, kteří jako mi řekli spoustu věcí do začátku. Fakt jako asi i takový, který třeba by se úplně říkal v té době neměli, nebo v té době, a on asi v žádné době. Začal jsem dostávat takový to hezký info, jakoby, co člověk vlastně musí dělat a co by měl umět a jak to funguje. A úplně se začal pronikat do toho, do těch tajů toho vývoje. A že, protože v té době vlastně jediný cíl, který byl asi v té 3D grafice, tak bylo udělat krásný obrázek. Jo, to byl vrchol všeho, to prostě udělat render, spočítat to za 14 dní, udělat tomu nějaký prostě glaus a světýlka a všechny tady tyhle ty piči čárničky. Ideálně tam ještě nacpat nějaký rozostření nebo něco takového. A teď to vystavit na ten server a čekat na to hodnocení a čekat na ty komenty parádní. Tady s těma klukama už to začalo být docela zajímavý, protože ti začali pouštět to info, jak to funguje reálně. A to byla pro mě hrozná škola, protože já jsem třeba v té době vlastně neznal víceméně polygonální model, nebo neznal. Znal jsem ho, ale takovým tím stylem samouka. Jo, vlastně tady mám nějakou hroudu a budu z ní něco tahat. Jo, to, že by se měly nějaký vertexy někde spojit a zveldovat, nebo to, že by se měly mazat edge, které nejsou vidět, nebo to, že by existovalo něco jako topologie. To tenkrát bylo, to bylo sci-fi. Jo, prostě tenkrát topologie, jakože co, jako ta síť, jo, aha, a co s ní, a tohle nemůže být tak, proč? No, protože když se to ohne, tak se to neohne, protože tam není ten loop, aha, a co je to loop, jo, a dneska to je až jako vtipný, jo, ale tenkrát v té době to bylo fakt, jak když člověk je úplně nepopsaný kus papíru, jak když kluk přijde do cukrany, úplně jako tohle, všechno, takhle mě to všechno to chci. A to je strašná výhoda, že člověk mladý, že a ještě ho to baví, tak to úplně nasává jak houba, to je až jako neuvěřitelný, co jakoby dat člověk do sebe dostane, když chce. Takže díky tady pánům a díky celé ty komunitě, která se okolo toho točila, tak člověk začal strašně nabírat zkušeností. Tak jako je to vždycky v každý té bublině, nebo nějakým tom boomu šíleným, tak je takový ten raketový nástřel, teďka všichni to dělají. A teď pomaličku jako ty lidi začnou odpadat, protože toho už to přestalo bavit a tam ten zjistil, že ho baví něco jiného a tenhle, ten tohleto. No a ono během těch let se to začalo, už během toho, těch dvou let, co jsem tam byl, tady v této bublině, tak začaly ty lidi opadat a začaly profilovat takový ty výrazné osobnosti. Ty potom paralelně vlastně se mnou žili nějaký ten jako profesní život. Tenkrát poprvé, myslím si, že v druhém pololetí na střední, to už bylo před maturitou, tak jsem rozhodoval vlastně, co budu dělat. A strašně jsem chtěl dělat hry. Fakt jako hrozně. Úplně jsem si říkal, to prostě tohle musím dělat, musím. A nemuseli to být ani hry, já jsem chtěl dělat hlavně ty animace, hlavně ty výstupy. Prostě tenkrát vznikaly první věce, třeba Spawn. Jo, to bylo úplně to, když jsem tenkrát, to bylo hnedka, myslím, to bylo těsně před Diablem, dvojkou, před tím teaserem první, no po něm, nevím přesně. Oči navrch hlavy, prostě animovaný plášť a teďka všude prostě vylítávali z toho spou na ty hřeby a ty řetězy a na to člověk kouká a říkal, pane, to úplně, jo, takový prostě guilty pleasure. A začal jsem sondovat, co by se s tím teda dalo dělat a právě kamarád Jirka Vyčítal, v té době už byl v Brně na Favu, kde tenkrát vznikal obor Multimedia Video Performance. A tak jsem se domluvil tenkrát s našima a říkal, hele, tak to zkus na tu vejšku konec konců. Proč ne? No, takže jsem to tam podal tenkrát a už se nepamatuju jméno toho profesora. Má to profesor Filip.
tak byl tomu hrozně nakloněný, tady tomu oboru. Jo, jako jeden z mála na té fakultě tomu byl tenkrát nakloněný. Hrozně mimochodem se mu líbily ty věci, které se líbily mně, to znamená ty vlastně blizzardové věci, blizzardovské věci. Takže jsem za ním byl, popovídali jsme si, on mi k tomu něco řekl té fakultě, měl jsem nějaké informace od toho mého spolužáka, který už to studoval, ten obor. A takže jsme na ty přijímačky šli, bylo nás tam nevím kolik, nepamatuju. No ve výsledku to skončilo tak, že sice jako by si nás asi vzali, asi dva nebo tři, z nich jsem byl jeden já, nicméně oficiálně se obor nikdy neotevřel ten rok a dostali jsme nějakou možnost chodit na nějaký kurz asi, nebo na nějaký takový ty konzultace. Ono se to dneska dělává taky ještě, ale tenkrát se to dělalo asi taky. No. A že po tom kurzu vlastně budeme docházet za tím profesorem do toho ateliéru, tak budeme mít pravděpodobně větší šance se jako na ten obor dostat. Jo, což bylo svým způsobem krát celá výmluvný, protože my jsme se na v úzovkách jako dostali. To, že se oni nerozhodli ho otevřít, no, tak to už tak asi bývá. No. No, takže tohle nedopadlo, takže jsem ještě pro jistotu se byl podívat v Praze na Vysoké školu uměleckoprůmyslový, mám pocit. A tam byl taky obor nějaký tenkrát, nevím jaký už, to bych kecal. Rozhodně vím, že byl, nebylo to vyloženě multimediální tvorba, ale bylo to, já nevím, animace to taky nebyla, bylo to něco jako nějaká počítačová tvorba, něco, nevím, nepamatuju si to, a asi to je celkem jedno. A takže tam jsem byl taky za nějakým profesorem, ten mi rovnou na rovinu řekl, že ty věci, co se mu tam ukázaly, jsou vlastně fajn, jsou hezký. A že mi na rovinu řekne, že on si tam nabírá svoje, jakoby, svoje lidi, který mentoruje. Takže v podstatě to stejné, co v tom Brně. Prostě když za ním budu docházet v uvozovkách, tak se asi budu mít lepší šance se tam za rok dostat. No. Takže to taky nedopadlo a v zápětí po těch přijímačkách, které to bylo třeba v únoru, tak mi v dubnu mi přišel e-mail. Byl označený MGR Jiří Kocáb, si pamatuju jak do dneška. Tak jsem si říkal, pane bože, Jiří Kocáb, to je ten zpěvák, ne? Tak jsem to rozklikl a ten člověk mi vlastně psal, že viděl moji tvorbu na 3D grafice a že je spoluvlastníkem firmy, který dělají počítačové hry a jestli bych nechtěl přijít na interview. Tak samozřejmě já puberťák, že jo, 18-19 let, oči z důlku takhle, okamžitě jsem letěl prostě k našim, říkám, ty brdě, mě tady někdo nabízí práci. Což teda mimochodem bylo vtipný, protože když se ještě vrátím o kousíček zpátky, tak já jsem tenkrát v té době už měl nějakou pracovní zkušenost, jakoby ze 3D a byly to nějaký jakoby modely aut pro nějakou společnost, vůbec si nepamatuju, jak se jmenovala. A samozřejmě, že já jsem vyrobil se svým kamarádem, který studoval tenkrát strojní průmyslovku, tak pracoval hodně v CADu a uměl dělat takové výkresové věci, takže on vlastně fakt ty modely, když je dělal, tak měl opravdu měl to vysoustružený, měl to fakt tak, jak by se to mělo udělat, když by se to jako by plánovalo. Ale neuměl dělat kulatý věci. Jo, jakože třeba kola, nebo nádrž k motorce, nebo kapotu. Jo, to prostě v tom CADu mu to, já nevím, jestli tenkrát nešlo, nebo to šlo, on to neuměl, těžko říct, to bych kecal. Takže jsme spolu udělali pár takovýchhle modílků. Já jsem tomu dal materiály, nasvítil jsem to, udělal jsem z toho hezký rendry, pozbíral jsem si hezký hodnocení. Na základě asi toho mi napsal tady tenhle ten člověk, že bych chtěl, jestli bych mu vymodeloval nějaký auta. A já říkám, jasně, sebevědomý borec, že jo, jasně, udělám všechno, vymodeluju. A můj druhý kamarád, který tenkrát se mnou jezdil vlakem, když jsem jezdil do školy, tak jsem jezdil vlakem, říká, ale řekni si aspoň 30 000 za model. Říkám, 15 let, tenkrát 17 let mě bylo 30 000 za model, tyjo, moji rodiče vydělávají 15 000 měsíčně. Tak jasně, jsem nosil, že chci 30 000 za model. Chlapík mi odpověděl něco ve smyslu, že no, že jako, že tak do 5 000 korun. Říkám, jasně, berem 5 000 korun, dobrý. A dělal jsem, já už si nevím, co to bylo,
nějaký Mercedes nebo něco takového. No samozřejmě, že jsem věděl úplný kulový, že jo. Chlapík mě poslal krásný model Porscheáka. Tenkrát podle mě byl dělaný ve Rhinu, nebo možná nějakým Aliasu. Bylo to rozhodně, to bylo z Nurbsu. A byl to krásný model, měl to nějakých tenkrát možná, já nevím, 5, 6, 7 tisíc poligonů. Krásná čistá topologie. Fakt dělal to někdo, kdo ty modely prostě uměl už tenkrát dělat. A já jsem na to tenkrát koukal, znal jsem jenom Mesh Smooth. A co největší detail, prostě miliardy poligonů v tom, miliony. No a trápil jsem se s tím asi 2 měsíce, nebo 3 možná. A furt jsem mu to posílal a on mi to furt posílal zpátky, že to je všechno strašně blbě. A ono to bylo všechno strašně blbě samozřejmě. No a když jsem to dělal ten 3. měsíc, tak jsem se prostě jednoho dne odmlčel a už jsem se nikdy v životě nevozval zpátky. To nešlo, to bylo naprosto jako nad moje síly. Naprosto jako nemožný něco takového udělat s mýma schopnostma tenkrát. Jako ten tvar třeba toho auta tam docela byl, jo, ale tím to tak skončilo. A byl jsem na 10násobku poligonu, než to, co mi poslal. Tak to byla taková neslavná odbočka, že se můžeme vrátit zpátky tady k té firmě, co mě oslovila. Plastic Reality Technologies. A já jsem měl tenkrát už doma internet, chvilku, takže jsem se podíval na web a oni dělali, nebo respektive na tom webu tenkrát byly ukázky z nějaký, jakoby asi 3D střílečky. A vypadalo to strašně dobře. Prostě tenkrát vycházely první obrázky z úplně původního Unrealu a tohle to vypadalo buď stejně dobře, nebo líp. A já jsem říkal, ty brďo, jako v Brně se dělá taková boží hra, jo. Tak jsem to, koukal, byly tam nějaký videa, borci tam skákali, metali přemety, stříleli nějakýma, jakoby, myslím, mečema nebo něčím takovým tam smidlili. Jsem říkal, ty brďo, to je paráda, oni asi dokonce mají jako nějakou jako prošlápnutou animaci, že o motion capture vůbec nevím, jestli jsem tenkrát slyšel mimochodem. A tak jo, tak jsme se domluvili a tak jsem vyrazil do Brna tenkrát. No a tam už byl na pohovoru zmíněný Jiří Kocáb a byl tam Radim Kacer, což tenkrát byl hlavní grafik v té firmě. Takže jsme si povídali, on říkal, že přímo jako, že si vybral z ty 3 grafiky lidi, co se mu líbí a že to teďka obepisovali. A já jsem samozřejmě zjistil, že vůbec nic nevím o tom, o ty grafice. Že co se týče jakého profesionálního výkonu, tak o tom nemůže být vůbec žádná řeč. Že prostě ne. No a k mému překvapení jsem dostal test na udělání. Dostal jsem takový vagónek. To bylo asi, myslím si, že to bylo z nějaké stavebnice, z nějakého kolejiště, jo, že si z toho mám vyřezat textury a že si mám použít jako referenci. No, takže jsem dostal asi na CDčku tenkrát obrázky, dostal jsem nějakou zdrojovou scénu. Ne, nedostal jsem zdrojovou scénu. Řekli mi, že dostanu zdrojovou scénu na podívání, až to udělám, bych řekl. No a já jsem si zebral vagónek a s očima v hlavě jsem jel zpátky domů a místo, abych se učil na maturitu, tak jsem asi měsíc lepil vagónek. To byl masakr. Když byl vagónek hotový, tak jsem jel zpátky do Brna. A tak jsme si sedli tenkrát s Radimem a myslím, že jenom s Radimem. A jeho to na to v životě nezapomenu. Jeho první slova byly a díky za ten vagónek. Samozřejmě to bylo úplně nepoužitelný. Tak úplně takhle ta pusa. On říká, ale to je v pohodě. To bylo od všech úplně nepoužitelný. Tak to mě svitla naděje trošičku. No a takže jsme se o tom chvilku bavili. Já jsem tenkrát byl instruovaný, co to je Unwrap. A jsem vůbec netušil, jak to mám dělat. Jo. Já jsem prostě vzal, vyřezal jsem nějakou fotku, teď tu jsem někam nalepil ve Photoshopu. Nebo já nevím, to nebyl možná GIMP, nebo možná něco takového. A to jsem se snažil nějak někde mapovat, vůbec jsem nevěděl, jak fungují UVčka. Jenom vím, že vždycky, když se tam dalo UV modifikátor, tak to něco udělalo a teď to bylo rozmazaný a když se to narotovalo jinak, tak to tam bylo nerozmazaný
a bylo tam jako textura. A když se s tím hejbalo, tak to textura se posouvala na správné místo. A takhle jsem otexturoval celý vlak, takže tam byly asi 3 kousky textury. Rozhozený ledo bylo v prostoru, aby mi to sedělo. A zbytek byl, měl šedej materiál nějaký. Mě vůbec nenapadlo, že by to třeba jako mohlo být rozmapovaný celý. No a pak jsem si teda, pak jsme měli nějaký další pohovor. Já jsem byl strašně nadšený. Myslím si, že ten entuziasmus mě nakonec jako tu práci jako vymodlil. Protože mě napsali tenkrát možná, nevím, 14 dní před maturitou, že mě berou a že od 1. září, že se těší. Takže já jsem úplně v šoku, vlastně strašná, říkal jsem, to snad není možný. Hnedka jsem psal Jerrymu, že mě teda vzali, ne? Klasicky jeho suše. A proč by tě jako kurva nevzali? No, to prostě, kdo zná Jerryho, tak si k tomu přihodí i svůj přízvuk, jeho přízvuk. No, takže já jsem odmaturoval. Myslím si, že kdybych jim tak řekl, že žádnou práci zajištěnou nemám, tak mě možná od ty zkoušky vyhodili, protože jsem to tak strašně odflák, tu výtvarnou část, že to ani nebylo možné, úplně jsem se na to vykašlal, ale jakože fakt totálně. Ale oni to věděli, že, to ne, že nechci dělat nic z toho, co jsme tam dělali, oni věděli, že už mám zajištěnou práci, věděli, že jsem do toho nadšený a že je úplně zbytečný mě jakkoliv týrat dál nějakým grafickým designem, nějakýma plakátama, protože k tomu nikdy v životě nesednu. No, což měli naprosto pravdu, v životě jsem k tomu nesedl a nesednu. No, takže jsem to udělal, dal jsem si 2 měsíce volno a 1. září jsem si do nově pronajatého bytu na Pekařské odvezl od našich televizi, abych tam měl aspoň co dělat po nocích a rozkládací sedačku a tím se dá říct, že začala moje kariéra 3D grafika. Profesionálního ještě ke všemu. První překvapení bylo, to vůbec do dneška nechápu, jak se mi to mohlo podařit, já jsem vůbec nevěděl, že nejdu pracovat na té hře, na té střílečce. Vůbec nějak do dneška to nechápu, jestli jsem se na to nezeptal, nebo jestli oni si mysleli, že to je jasný, nebo jsem to už dneska vypustil. Proto, samozřejmě vagónek mi nedával vůbec smysl, proč jsem dělal vagónek. Pak mi to samozřejmě došlo, protože oni už v té době, kluci, dodělávali takový logický rychlík, to myslím Locomotion. A bylo potřeba pomoct nějaký výhybek, něco takového, dostat vláček z bodu A do bodu B. A v té době se to akorát dodělávalo, takže já jsem byl jenom na ten závěr. Ale už měla vznikat tenkrát jiná hra a na to už jsem já byl jakoby nabraný, ještě společně s dalšíma asi 3 lidma, 4, možná 5, já nevím dneska už. Každopádně to mělo být na motivy Žila Verna, takže jsme měli takový artworky kreslený tuškou ještě a barvama. Takový šílený budovy a různý šílený vehikly a robotický šílenosti. Fakt jako, bylo to moc hezky designově vyvedený. A na tom jsme teda začali dělat. Já jsem se začal učit, jak vlastně to 3Dčko se má vůbec dělat, protože v tu chvíli, kdy jsem já nastoupil, tak jsem veškeré svoje zkušenosti mohl vzít. Takhle jsem je mohl zabalit a hodit do koše. Ostatně konec konců, myslím si, že úplně přesně to stejné se stalo s mým sebevědomím. Jo, to jsem si mohl jako z těchto výšek 3D grafiky a toho, že možná jako něco umím a dělám hezký věci, které mi všichni lajkujou, nebo lajkujou, tenkrát se to nalajkovalo, tenkrát se tam dávali známky a psali hezký komenty. Tak z tohohle toho jako sebevědomí jsem šel rázem jako pod bod mrazu, protože v podstatě na obrázek každý kašlal, na to, že někde dám nějaký efekt, který vyrendruje a každý kašlal, v podstatě jediný, o čem to bylo, bylo klasické poligonální modelování, katování, řezání a renderování maximálně ve viewportu. Žádný render, nic, prostě vůbec, prostě viewport. Takže člověk zvyknutý z renderu prostě na anti-aliasing, teďka v tom viewportu, který člověk používal jen na to modelování, říkám ty brďo. Samozřejmě tenka původní verze engineu, nebo první verze engineu, tak byl v úvozovkách takový jako prohlížeč modelů, jo, kam se to vyexportovalo, jsem vůbec netušil, jakože proč se to exportuje, proč se tam neotevře to, ten soubor z toho 3D softu. Takže jsem se musel prvně naučit pořádně modelovat, tak aby to dávalo nějaký smysl. Když už jsem měl teda pocit, že jsem se naučil modelovat, tak jsem se musel naučit texturovat, nebo respektive mapovat. První požadavek po hotovém modelu byl udělej si mapping. Cože, jaký mapping, jako kde, jak, co, mám na to něco jako dát.
vůbec jsem nevěděl jako samozřejmě, o čem je řeč. Což teda mimochodem jako skoro každý v té firmě. No, náš 2D grafik tenkrát nastoupil do firmy místo toho, aby nastoupil do nějaký nějaká velká firma, která dělala, já nevím, jestli základní desky nebo nějaký prostě takovouhle jako práci, tak měl nastoupit někam do linky, pájet nějaký obvody a místo toho nastoupil tady do této firmy a přišel první do práce s knižkou Photoshop. To bylo úplně boží. A strašný profík, jasně, já to umím všechno otextilovat, jo, Photoshop, to tady používám 20 let. Používalo asi tak 3 dny, jako. Nebudu ho jmenovat, ale z toho kluka byl se jeden z nejlepších jako výtvarníků, který znám asi. A dělá to teda pořád, mimochodem i už v době, kdy jako dělal tuhle tu práci, tak tenkrát strašně ho zajímala geologie, takže se vydal tady tím oborem taky z velké části. No a každopádně teda, když jsem se začal učit ten mapping, jak jsem pochopil, co jsou jako UVčka a jak se to má skládat a jak se to má dělat. No a už jsem tenkrát psal, že jo, Robinovi Benešovi, říkám, ty ale jako všechno, co jsme se naučili, tak to můžeš zahrabat a je úplně k ničemu. Že on byl mladší, takže tenkrát byl ve škole a já už jsem tenkrát volal, že jo, z práce, říkám, každý týden jsem říkal, a tohle a tohle se dělá tak a teďka, hele, tohle zase úplně jinak. No prostě fakt jako úplně diametrálně odlišný všechno. No a takže jsme plichtili hru podle Žila Verna, než nám do toho, nevím kdo, někdo do toho hodil vidle, pravděpodobně asi investor. A bylo nám na meetingu sdělený, že jako tohle teda dělat nebudem, že to se dá do šuplíku. To jsem potom ve svém životě slyšel tolikrát, že to bylo až nehezký. A že teda budeme dělat nějakou hru s vojáčkama. Tak jako jasně, budeme dělat Hamra a uděláme tamhle tank a tamhle bazuku a bude to boží. Samozřejmě nadšení bylo úplně jedno, že se nedělá Vern, že se dělá cokoliv jiného. Takže entuziasmus level 200. A mělo to by něco jako, že člověk má haldy vojáčků a ty používá nějakou techniku a že jedno, kolik těch vojáčků umře, že v podstatě je důležitý vyhrát tu misi. No, takže se začaly dělat takovýhle vojenské věci, s čímž přišly zajímavý pro mě nové věci, jako třeba si najít blueprinty nebo fotky třeba těch vehiklů a začít podle toho něco dělat. Což by se nese spolu s sebou strašnou spoustu vtipných historiek, jako třeba, když jsem modeloval Hamra, dřív se to, nebo možná se to dělá dneska takhle, stejně nevím, udělal se tak jakoby kříž osovej, kde se dali placky, na ně se nalepily fotky ze předu, ze zadu, z boku, ideálně ještě třeba z vrchu. A podle toho se to modelilo. No, předpoklad byl toho nastavit správně velikostí těch plane, podle toho rozlišení, aby to zachovalo proporce. No, chybička se vloudila. Takže jako Hammer sice jako Hammer vypadal, ale ty proporce byly úplně v pytli, no samozřejmě. To auto bylo takhle dlouhý, bylo takhle úzký. Člověku to ani nepřišlo divný, jakože to nesedí. No, došlo to i do fáze textur teda, takže jako v výsledku to byl hezký model, ale jako Hamra teda moc nepřipomínal ve smyslu proporčního, když tam teda nebyl napsaný Hamr. No, takže tohle jsme chvilku dělali, tuhle záležitost a měli se na to přijít podívat investoři. A samozřejmě to, že vůbec to nedopadlo, jo, prostě v podstatě nám to omlátili od hlavu, já se ani nedivím, jako to bylo. Ze všech hledisek to bylo úplně blbě. To bylo fakt jako, všechno bylo špatně. No, takže se honem rychle začalo řešit, co se bude dít a nějak se klukům, programátorům, což byli mimochodem i vlastníci té firmy, tak se jim podařilo přesvědčit Cenegu, takže předpokládám, že tenkrát asi Slavka Pavlíčka, bych si tak myslel, aby jakoby do té firmy začal lejt peníze. Doufám, že to nevykládám špatně a že tam ještě nebyl nějaký mezičlánek, ale to je celkem jedno asi. No, nicméně se teda řeklo, že hra válečná zůstane, že to jakoby bylo fajn, ale že naopak chtějí, aby to bylo jako Commandos-like style, protože tenkrát to bylo vlastně, byl to takový hit, jo? Takže mělo to být o tom, že bude nějaký komando paňáků, speciálů.
A že to bude teda z nějaký války a že budou plnit mise. A dobře, a teď jako, že jak, z jaký války a toto, tamhleto. A ve výsledku, to už nevím, který dobrák s tím přišel, to byla korejská válka. Jo, takže válka vlastně, o který skoro nikdo nic neví. Podklady na to asi nejspíš existují u nějakých fančmekrů, ale jako na Google to byly prostě tenkrát 50 let starý černobílý fotky někde z nějaký přírody s rýžovým polem. My jsme měli dělat hru z Koreje, což teda bylo boží. No nicméně entuziasmus samozřejmě vůbec neutuchal, že jo? Takže jsme se vrhli na to. A to teda vypadalo, že to se rozjela ta produkce celkem dost. Dostali jsme přiděleného i nějakého soudruha, který nám tam jezdil po týdnu, po 14 dnech sledovat, jak to vlastně jde, jak ty práce pokračujou. Nabrali se nějaký designéři, tenkrát přibrali se další grafici. A ono se to ku podivu dostalo i do nějaký beta fáze, kdy už byly vlastně mise, byl nějaký příběh provázaný. Engine tenkrát už fungoval vlastně docela dobře, se v něm dalo i kreslit po terénu, a dala se tam sázet vegetace, dalo se pohybovat s objektama. Takže už vlastně začalo to připomínat tu hru tenkrát. Což bylo vlastně fajn, protože pro mě to samozřejmě bylo poprvé, že jo? Takže velká radost. Pro pár kluků, co tam byli od začátku, tak vlastně ti už si tohle prošli po druhý. A samozřejmě, že ta výroba, tak to neslo takový ty společný. Dřív se to dělalo hodně, prostě spaní v kanclu, spaní pod stolem, jo? Nebo se šlo v noci do hospody prostě kalit. Tam se samozřejmě v té hospodě řešila hra, že jo? Jak už to bývá, nikdy se tam neřešilo nic jiného. A prostě lidi přišli, že jo, z té hospody v noci, navátý, pochopitelně, všichni zalezli do těch spacáků pod ten stůl a ráno člověk přišel do toho. Já jsem tam nikdy nespal, já jsem na tom, to byl takový lenochod, ale spousta spolupracovníků tam spala, se ráno znašel takový ten alkoholový odér nad tou firmou, bylo děsivý. Ale dělalo se to docela často a dělalo se to teda, i když se crunchovalo, a dělalo se to, i když se nekrančovalo, jo, a ono to asi taky trošku je o tom, že tenkrát tam byla hrozně dobrá parta v tom plastiku. My jsme se učili jeden od druhého, byli jsme vlastně kamarádi, věděli jsme o sobě v podstatě skoro víc, než o nás věděli v té době naše rodiny, že jsme spolu trávili obrovské množství času, jsme prostě v 8 přišli do práce a odešli jsme třeba v 11 z toho kanclu v noci. Jo, a tím, že byli všichni vlastně nadšený do toho, tak si myslím, že i to přispělo k té atmosféře dobrý. A mimochodem všichni to chtěli dělat strašně dobře, jo? Takže on, i v té době třeba ta grafika byla úplně úžasná, jo? Na tu dobu. To vypadalo jak tenkrát ta renderovaná, respektive real-timeová grafika vypadala minimálně podobně jako Commandos, který byly do určitý míry, tenkrát myslím, že předrenderovávaný, ať nelžu. A bylo to samozřejmě, dalo se zoomovat, dalo se tu mapou točit, jo? Což tenkrát nikde jinde nešlo. Takže tohle to bylo fakt bezvadný. A bylo, myslím, první Game Developer Session někdy v té době, kdy my jsme dodělávali Koreu. A tenkrát kluci, co to organizovali, tak jim tam vypadli nějaký lidi, nějaký přednášky. Takže jsem se byl zeptat jako u nás ve vedení, jestli třeba bychom mohli něco o té Koreji říct. Což ku podivu jsme mohli, jsem byl až překvapený, mohli jsme i ukázat něco z toho engineu, mohli jsme i ukázat nějakou grafiku, což bylo super, protože v té době jako vlastně nikdo nic víceméně ukázat nechtěl. Jo? Všichni, co tam byli, ať to bylo za Pterodon, nebo myslím tak na Mindware, co si tak uvědomuju, tak vlastně oni o tom mluvili, něco se ukázalo o těch původních projektech, ale vlastně se nikdy neukázal, nikdy nedokázali těm lidem zprostředkovat jakoby to, jak to v té firmě funguje, takový to nahlídnutí pod pokličku. Což my jsme udělali. Do dneška nevím, jestli to tenkrát bylo úplně OK, že jsme to vzali až takhle moc, ale mělo to strašný úspěch. Teda mimochodem začal nám hodně psát lidi, jestli jako nemáme volné pozice. Já jsem začal být poměrně známý díky tady té přednášce, že se asi se provalila taková ta bariéra, že jako někdo z toho game devu jako vylezl ven z té ulity a byl ochotný těm lidem říct něco víc, než se tenkrát dělalo. Což mimochodem teda odstartovalo i určitou část mojí kariéry, kdy jsem pak byl zvaný jakoby na různý tady tyhle konference dělat nějaký přednášky, případně psát tutoriály a tyhle věci. Což je taková zajímavá odbočka. No a v tu dobu si myslím, že se ta Korea začala přibližovat nějak k tomu konci. A samozřejmě, že jak to tak vždycky bývá, jak už se řešilo během toho chodu, co dál.
Myslím si, že jsme tenkrát dělali 2 nebo 3 prototypy. První byla taková futuristická jako střílečka a ten člověk, co nám kreslil tenkrát ty artworky pro toho Žila Verna, tak pak dělal ten stejný člověk, maloval artworky pro tu futuristickou věc. A paralelně vznikala ještě jakoby vlastně taková střílečka z třetí osoby. Mělo to by něco ale Max Payne, protože v té době Max Payne byl hit jako blázen, takže samozřejmě proč to nevytěžit. Takže jsme začali dělat demo na takovouhle střílečku v podstatě. Mezi tím se vydala Korea, vyšlo to, prodalo se to, asi to něco vydělalo. Asi poslední oficiální čísla, co si já pamatuju, co jsem byl informovaný, ne, že bych to potom někdy googlil znovu, bylo nějakých 60 tisíc prodaných kousků celkově. Jo, což vlastně bylo, říkali nám takhle, že to bylo tak nějak na hraně, aby z toho ta firma něco mohla mít. Jestli z toho něco měli, jestli ty čísla byly správný, nevím, to si nepamatuju. Asi by to bylo dneska dohledatelný. Každopádně všichni jsme byli nadšený, dostali jsme sběratelskou edici. Bylo tam nějaký tričko, plagát a nějak ta hra, manuál tam byl a nějaký takový drobnůstky. Ta Cenega tenkrát udělala takovou bonusovou edici, což bylo hezký teda mimochodem. Ještě v takových těch velkých krabicích, to už se tenkrát přestávalo dělat. Tak my jsme dostali ještě velkou krabici papírovou. No a potom se nabízel prototyp dál, zase Ceneze, jestli se úplně špatně nepamatuju. A Cenega se rozhodla, že by chtěla tu střílečku toho Max Payna. Ala Max Payna. Takže se začalo dělat full time na tom. Pak z toho krystalizovalo postupně, o čem to bude, jaký bude příběh, toto, támhleto. No ve výsledku dneska už všichni ví, že z toho vznikl El Matador, což svým způsobem z pohledu dnešní optiky je to úplně prach zprostá vykrádačka Maxe Payna. Jako opravdu jako se vším všudy. V krásný grafice tenkrát a v velice zajímavým prostředí. Měli jsme tam džungli, měli jsme tam nějakou loď, na který se odehrávali některými se. Jo, bylo to minimálně i technologicky tenkrát to bylo moc hezký, protože my měli jsme to stejné jak Max Payne, prostě mohli jsme vystřelit do obložení na zdí, který opadalo. Jo, měli jsme rozbíjitelné předměty. Moc hezky to vypadalo. A to jsem ještě tenkrát byl takovej ten grafik v uvozovkách jako pro všechno. Dělal jsem i environment. A už jsem se začal tenkrát hrabat v postavičkách. Už jsem to zkoušel během té Koreji a vzhledem k tomu, že tenkrát vlastně jediný, kdo postavičky vůbec uměl modelovat, koho jsem znal já jako do her, tak byl Franta Valouch, což byl náš animátor. Mimochodem taky absolvent z Línské filmové školy. A měl oko. Měl fakt obrovský oko, měl krásně kreslit. A uměl ty věci na kosti, tu měl rozanimovat. Mně se to hrozně líbilo, protože to prostředí mi přišlo vždycky takový neosobně, takový sterilní. Ale ty postavy bylo něco, co, kde se člověk může vyřádit, jo, může tomu dát něco svýho. A hrozně jsem to chtěl dělat. Akorát, že jsem nějak, nebylo to, řekněme, moc slavný, ty pokusy. A v tom Matadorovi už jsem teda, jsem si říkal, tak já to prostě zkusím na tom zamakat. Takže jsem dostal prostor tenkrát na dělání charakterů. Udělali jsme nějaký první set panáků, který se dostali do hry a který vypadali poměrně obstojně. Tam bych řekl, že začala moje pozdější kariéra jakožto charakter artisty. Protože vlastně, když to tak vezmu, tak od té doby El Matadora už jsem potom pravděpodobně nikdy v životě nedělal, kromě charakterů, nic jiného. Protože jsem se chtěl specializovat čistě tady na tohleto. No nicméně, tenkrát přišly nějaké problémy, myslím finanční, na tom Matadorovi, takže jsme byli jednoho hezkýho dne ráz na ráz bez práce. Vlastně nám řekli, že končíme, že už jako nemají peníze. Takže samozřejmě pohroma, protože všechny normální lidi by řekli, nebo dneska už by to asi šlo, takže no, tak půjdeme o dům dál. No, my jsme krabili úplně v pytli z toho, protože byli jsme tam parta. A měli jsme tu práci rádi, měli jsme se navzájem rádi a vůbec jakoby, jsme si nechtěli připustit, že bychom se mohli rozpadnout, jo, protože jak říkám, my jsme spolu trávili obrovské množství času a
ty vztahy byly strašně jako fajn, bylo to, jak když člověk jako v uvozovkách přichází jako o část rodiny. Takže úplně jsme byli vyřízený, pak jsme seděli prostě po nocích v hospodě, řešili jsme, co teda uděláme. No a světe div se, za pár dní potom nám teda kluci řekli, že se nekončí, že našli nějaký kompromis. Tenkrát myslím, no s Cenegou to bylo pořád zase. Nebo možná tenkrát to byly nějaký soukromý iniciativy, ale to za prvý si nepamatuju a za druhý nechci šířit bludy, takže to úplně rozvíjet nebudeme. Nicméně ten vývoj pokračoval. Jo, myslím si, že tam došlo na nějaký redukce financí, což z dnešního pohledu vlastně by si člověk řekl, tyjo, tak jako šáhnou vám na prachy, no tak jdeme pryč. No a tenkrát to tak nebylo, tenkrát prostě, když šáhli na prachy, tak vlastně ty lidi nešli pryč. A nešel jako nikdo pryč, jo, což bylo vlastně, svým způsobem je to vlastně až neuvěřitelný, že ta parta tak držela při sobě, že i když vlastně přišli v úvozově o peníze, a tenkrát bylo jít kam, jo, tady byl prostor, tady už byly velký firmy, byl tady Illusion, ještě fungoval tenkrát Pterodon, jo, v Brně začínalo SCSko, takže bylo jít kam a nikdo nešel. No, takže se na tom vývoji začalo pracovat, respektive se začalo se pokračovat. A postupem času si zjistil, že vlastně ten design není úplně jednotný funkční, že grafika není jednotná funkční, že vlastně je to strašně neuspořádaný celý ten projekt. Že ho vlastně ho nikdo, v úvozovkách ho nikdo úplně nedržel v nějakých mantinelech. Jo, což se začalo jevit jako docela problém. Takže došlo tenkrát na dvě věci. Za prvý to, že se začalo propouštět lehce. A za druhý se začalo spekulovat o tom, že se to začne celý dělat trošku jinak. Jo? To znamená, že tenkrát se nabral, myslím si, že nějaký art direktor, který to měl celý dát trošku dohromady. Přibrali se nějaký další designéři, což mimochodem byl třeba Pavel Koten, který tam přišel za bráchou Jirkou, který už tam nějaký čas seděl. A taky jsme se stěhovali tenkrát do nových kanclů, protože jsme byli v takovým velkým bytě, tenkrát nasáčkovaný jak sardinky, to bylo šílený. Takže jsme se stěhovali do nových kanclů, kde se to znova hezky rozjelo, kde se fakt jako začalo už koncepčně dělat, vyloženě na příběhu na jednotlivých misích. Já jsem šel zpátky pracovat na těch asetech, auta, letadla, myslím si, že i nějaký level design tam proběhl, protože ty charaktery si vzal pod křídla člověk, který byl schopen udělat tak, aby to mělo celistvý vzhled, aby ty charaktery vypadaly smysluplně, jak proporčně, tak texturově. A mělo to vůbec celá ta charakter pipeline dostala nějakou formu. Jo, bylo jasný, že tady se dělá skupina těchhle nepřátel, skupina těch, tyhle by měly vypadat tak, tamti by měly vypadat trošku jinak. Jo, prostě dostalo to něco jako asi design, bych řekl. Jo, v té době se to tak nějak dělalo, jako co koho napadlo, tak to se tam dalo. Což mimochodem byla jedna z posledních dob, kdy si člověk do té hry jako mohl něco dát. A prošlo to, protože prostě tomu týmu bylo 15 lidí. Jo, dneska už, když člověk něco chce v té hře, tak je to porod minimálně. Jo, člověk musí, je tam obrovský množství lidí, který tu věc musí schválit a musí si nějak být schopný operovat. A když tam každý chce něco jiného, tak je to prakticky skoro nemožný tam něco mít. No, takže já jsem ještě potom tedy šmudlal nějaký ty asety a někdy ke konci vývoje nám vlastně oznámili, že už ty práce na tom končí, že už pro nás práce dál není. Takže my samozřejmě zděšení, jakože co se bude dít. A už tenkrát já jsem začal mít poprvé pocit od té doby, co jsem nastoupil, že už se necítím jako komfortně, jo? Že najednou už mě všechno štvalo. To bylo takový moje první možná jako vyhoření. Jo? Ono se vždycky o tom vyhoření mluví jako o něčem jako neurčitým. A ono ve výsledku jako je to až moc určitý. Jo? Když to na člověka, jako když ho to trefí, tak víš, že ho to trefilo. No? Je to... Člověk se přestane těšit do té práce a všechno mu začne vadit. Každá jakákoliv sebemenší změna od čehokoliv ho strašně naštve.
a úplně jako má averzi vlastně tam něco dělat. Jo. A u mě to proběhlo strašně rychle, jo, třeba během měsíce. Jo, většinou to bývá, jako, ono možná tím, jak, je člověk, jak byl člověk mladý a moc to neřešil a bavilo ho to práce, prostě měl rád ten kolektiv, tak si to nepřipouštěl, no a pak mě to úplně semlelo. No a já jsem začal řešit, jako, že co s tím mám dělat, jo, protože já jsem fakt jako vůbec nevěděl. A tak jsem během toho, během někdy těch dokončovacích fází, jsem obeslal pár svých kamarádů, říkám, hele, já potřebuji změnu. Projel jsem pár studií, prošel jsem, potkal jsem se s lidma, který dneska ty firmy už vlastnějí, jsou to velké firmy, všechno jsou to vlastně velké firmy, ale s těmi malými ještě tenkrát se k ním člověk dostal přímo k těm majitelům, takže jsem se bavil vlastně přímo s těma majitelema. A protože to byli taky nadšenci, tenkrát taky, ty firmy vlastně tenkrát vypadaly všechny stejně, no, prostě vždycky to byl někde nějaký, většinou, ne všechny, ale většinou to byl vždycky nějaký byt, nebo nějaká takováhle zašívárna, kde se dělo obrovské množství jako divně vypadajících lidí a něco tam šmudlili u těch počítačů. Bylo hrozně vtipný. Když to tak, jako když se na to dneska vzpomenu, jak tenkrát to asi muselo působit, když si člověk šel, kdyby si dnešní člověk šel říct o práci v té době. To je vlastně úplně nepředstavitelný. No, vlastně člověk vleze do fakt jako do bytu, kde jsou jenom stoly, koberec, který pamatoval pravděpodobně jako cara. A všude tma a všude bordel. Ale jakože fakt strašný, jakože fakt všude vždycky byl strašný bordel. A teďka si tam jako člověk jde mluvit o biznisu. Jo? Jako to, jako než měřeno dnešní optikou je to úplně absurdní. Jo? Ale mělo to svý kouzlo, mělo to strašný kouzlo. Prostě byl to začátek jako toho všeho, toho gigantického biznisu, jak je dneska, tak tenkrát to prostě začínalo takhle. Jo, a svým způsobem je to vlastně neuvěřitelný, že to tak vůbec mohlo fungovat. A fungovalo. Jo. No, takže po tomhletom kolečku jsem nějak došel k tomu, že vlastně to nikde o moc lepší nebude. Tak jsem se trošku jako uklidnil a přestal jsem si to všechno tak jakoby brát. A ještě jsem na chvilku byl v tom plastiku. Kluci řekli, že už pro nás vlastně není práce. A teď jsme chvilku teda řešili, takový to bylo krátký mezidobí, co budeme se dělat. A pak přišli s myšlenkou, že zůstanou už jenom designéři a asi dva lidi, kteří budou dodělávat Matadora, který už tenkrát byl prakticky před vydáním. A že zbytek začne pracovat outsourcově, formou nějakých jakoby, asi kvůli snížení nákladů, tak se začaly zadávat jakoby, balíčky s prací nějakou. A tenkrát napadlo někoho, že se udělá pokračování zmíněných Locomotion, že to vlastně bude taková logická rychlovka, která všichni jsme věděli, jak to udělat, přineslo by to nějaké peníze do té firmy, takže se bude dělat na tom. No, takže jsme začali dělat na tom, já jsem poprvé v životě začal pracovat z domu, což vlastně bylo docela fajn, taková jako nová zkušenost, že vlastně člověk dostane zadání, to dělá, pak ho donese do toho kanclu, vrchnost se na to podívala, zreportovala to tak, jak se to vlastně dělá dneska v klasickém outsourcu, tak se to tenkrát dělalo takhle uvnitř firmy. To trvalo nějakou chvilku. Než se rozhodlo někdy před Vánocema, že firma kompletně skončí, že už není jako vůle z žádné strany jako pokračovat dál. A já si myslím, že toho kluci měli plný zuby, protože to byly fakt jako svým způsobem klobouk dolů, že to byli schopni utáhnout takových let. A v podstatě nám vždycky zaplatit mimochodem. Jo. To tam se snad nestalo, že by nám neposlali peníze. Což je jako paradoxní, protože tahle věc se během toho profesního života spoustě lidem, včetně mě, jako stala hodněkrát, že prostě ta firma nezaplatila. A nezaplatila třeba už nikdy. Jo? Což je vlastně paradoxní, že vlastně úplně takhle stará firma s takhle mladýma lidma dokázala zařídit, že ty finance fungovaly vždycky. Což svým způsobem je to jako klobouček za mě. No, no takže v té době bylo začalo zhánění nový práce, teď už jako vyloženě oficiálně a já jsem přemýšlel, co by. A vzpomněl jsem si, že můj kamarád má svého kamaráda a ten má firmu, která bude dělat hry.
Tak jsem se tam šel podívat. A bavíme se o firmě jménem Hranula 1. A zajímavý koncept tenkrát, velice. A mělo to být něco na motivy vlastně do Benzona Crusoe. Takže vlastně jakoby něco jako survival. V té době tam byly vymyšlené věci, dneska už to klidně můžu říct, že člověk zabije třeba tuleně, stáhne ho z kůže, ušije si z ní peněženku, boty, bundu, jo, bude si vyrábět prostě ořezáváním klacku nějaký oštěp. Jo, tenkrát to bylo jakože úplně, cože, jakože to je blbost, to nejde udělat, to nikdy nikde nebylo. Jo, bylo to úplně obrovský, jako what the fuck. To, ne, prostě. No a proto mě to přišlo zajímavý. Tak říkám, hele tyjo, jako proč ne? Takže jsem se krát s klukama domluvil, udělal jsem, teď už to byl charakter, teď už jsem tam byl vyloženě jako charakter modelář, takže jsem vyrobil jako hlavního hrdinu, což vlastně dopadlo docela dobře, musím říct. A měli jsme udělat nějaký prototyp. Mělo tam být nějakých 6 různých scén, kde se demonstrovaly nějaký featurey ty hry budoucí. Nějaká grafika, nějaký nový technologie. Takže jsem mimochodem, kromě té postavy, jsem ještě modeloval nějakou vegetaci, takovou jakoby pralesní, což jsem do té doby v životě nedělal mimochodem, což je docela zajímavá zkušenost. Je to vlastně úplně, když bych to měl vzít ve všech těch možných odvětvích, co do toho 3D, 2D spadají, tak tohle je něco. Podle mě se to jako, podle mě to dost vybočuje. Jo, je to něco, jakoby ty, něco jako charaktery. Je to úplně samostatná disciplína, která se vlastně dělá úplně jinak, než, nebo tenkrát se dělala úplně jinak, než většina té grafiky. Jo, bylo to spíš jakoby o renderování textur, alf, průhledností, průsvitností. Prostě věci, které se až tak úplně běžně v té grafice jako nedělaly. Jo, možná se tak dělali třeba ploty, jo, protože bylo potřeba alfa kanálu a průhlednosti. Jo, ale ta vegetace byla vlastně něco, pro mě to byla novinka, takže jsem si to trošku ošahal. Zjistil jsem, že to rozhodně dělat nikdy nechci, protože to je něco, co za první ani nepřitahuje, ani tam člověk nemůže, nebo asi možná se může vyřádit. Asi na to je potřeba být trošku blázen, ale jako proč ne? Je to důležitý, vždycky to bylo hrozně důležitý a ten, kdo to uměl vždycky udělat dobře, tak byl vždycky king, co si budeme povídat. Takže jsme udělali nějaký to demo, který se pak nabídlo, ale se to dělalo na zakázku pro ty investory, což byla německá firma. A tam jsem potkal pár zajímavých lidí, byli tam kluci z Pterodonu, takže jsem poznal tu část té firmy, aspoň nějakou část, protože mi vlastně, a to trošku odbočím, ty firmy vždycky žily jakoby nějaký svůj samostatný život. Jo? Nebylo úplně ve zvyku, že by se vývojáři mezi sebou potkávali, bavili se spolu. Mám dokonce pocit, že jsme to měli i smluvě zakázaný. Ne ve smyslu stýkat se s těma lidma, ale mluvit o všech těch věcech. A obecně se nerado vidělo, asi viděli všichni neradi v těch firmách, když se ty vývojáři potkávali. Což z hlediska dnešního je vlastně úplně absurdní. Jo? A v podstatě my jsme se jako firma nebo jako velká část nás z plastiku jsme se potkávali s klukama z Altaru, kde vznikly nějaké jakoby přátelské vazby, což bylo hrozně fajn, protože oni se byli podívat u nás, my jsme se byli podívat u nich, věděli jsme, jak ty věci fungují jinde. Nebylo to nic oficiálního, ale bylo to v rámci jakoby tichého souhlasu jakoby nějakého našeho vedení, pravděpodobně jejich vedení. A bylo to hrozně vlastně zajímavé, bylo to hezký. A s tím vlastně, ať už to byl Pterodon nebo Illusion Softworks, tak my s těma vlastně jsme se nikdo moc nepotkávali. Možná na nějaký bázi, že ten znal toho, ten znal onoho, takže možná jakoby někde kamarádsky na pivu, ale nefungovalo to tak, že bychom se potkávali v rámci firem. Takže tím já jsem poznal určitou část toho spektra původního Pterodonu, což bylo vlastně fajn, protože jiný styl práce trochu, jiný lidi. Co bylo pro mě největší zjištění tenkrát, nejzajímavější, nebo jak to říct. A zároveň to jako v úvozovkách jako nejsmutnější, že vůbec není běžný, že v tomhle jakoby biznise, nebo asi všeobecně v biznise, že to prostředí bude vždycky tak dobrý,
jako bylo třeba v té původní firmě. Jo. Že vlastně, když se na to podíval jako z dneška, tak je to taková, jako, to prostředí pracovní se, na nejse se to dřív neřešilo, dneska se to poměrně hodně řeší. Já jsem to cítil vždycky, že to dobrý pracovní prostředí potřebuju. A myslím si, že teda spousta lidí mimochodem. A tenkrát mi začalo docházet, že to jako není samozřejmost a že i když ty lidi jsou třeba fajn a je s ním vlastně sranda, tak už to nejsou ty lidi, kteří tam byli s tebou v té jiné firmě. A najednou člověku dojde, že to není o tom, že ve 20 nastoupíš do jedné firmy a budeš tam do 60 a pak půjdeš pryč. Mně třeba došlo v té době, po těch 4 letech v tom plastiku, že se to asi stane hodněkrát a že vlastně je skoro nemožný, aby si ty vazby člověk vypěstoval tak silný. Nebo že to třeba možný bude, nebo že nebude, nebo já nevím. Jo? Ale začalo mi docházet, že to není jako samozřejmost. Jo? Do toho začaly, oni teda tady tyhle věci vyplouvaly dlouhodobě, jo? Ale obecně vyplouvala na světlo boží v podstatě jako nevraživost mezi těma lidma z těch různých firm. Jo, ono se to bylo vždycky takový tichý tajemství. Já ho tady klidně provalím, protože si myslím, že to je docela podstatný. Že se obecně jakoby ty lidi a ty týmy neměli rádi. Jo. A já jsem vlastně nikdy nechápal, proč. A pak mě došlo, že tam bylo úplně gigantický ego. Jakože napříč těma lidma, firmama bylo úplně gigantický ego. A to si myslím, že byla strašná fůzovka jako brzda tomu vývoji. Jo, a potom od toho se odvíjelo i ty pracovní prostředí. Jo, a je strašná spousta lidí, který de facto, když se jich na to dneska půjdu zeptat, tak mi řeknou to stejný. Jo, a to jsou věci, o kterých se nemluví, protože já vlastně ani nevím, proč se o tom nemluví. Já o tom mluvím a chci o tom mluvit, protože si myslím, že to je hrozně důležitá věc. Jo, prostě pokud se člověk cítí na pracovišti dobře obecně, tak ta věc, která vzniká, bude prostě 10x lepší, než to, když si to člověk chodí odsedět. Jo? A já znám takový lidi, měli jsme i v plastiku, který přišli v 8, odešli ve 3. V podstatě ani člověk nezaregistroval, že tam jsou, nebo tam byli, ale jakoby tam vlastně nikdy nezapadli do té grupy těch lidí. Jo? A mně tenkrát došlo, že vlastně jsem něco takového chtěl i v těch dalších firmách, nebo i tady hnedka v té další první nové firmě. A došlo mi, že to možná nebude úplně reálný. No a kdybych měl přeskočit do dneška, těch potom následujících třeba 16-17 let, tak jsem si vlastně, já třeba konkrétně jsem úplně přestal být ve veřejném sektoru a přestal jsem být uvnitř těch firem, protože jsem zjistil, že už tam nemůžu nikdy najít jakoby to, co bylo v tom plastiku. Jo, všude to bude o tom, že tam půjdu, odsedím si to a odejdu. Jo, a došlo mi, že takhle já nemůžu pracovat. Já buď budu pracovat doma, sám za sebe, formou nějakého, tenkrát to nebyl remote, ale nějaký jakoby outsource nebo nějaká dohoda o tom, že budu pracovat doma, anebo že to prostě nepůjde. Jo? A už jsem si tenkrát jsem si to začal strašně uvědomovat, tady tuhleto věc. Takže když se vrátím zpátky do té hry 01, dodělalo se demo, ukázalo se to investorovi, investor řekl, aha, hezký, nechceme, naschle. Firma skončila ze dne na den v uvozovkách. Nebylo to asi ze dne na den, ale v podstatě pro mě to bylo ze dne na den. No a tenkrát byly dvě možnosti. Mohl jsem nastoupit do Illusion Softworks nebo do 2K, já už nevím, co to tenkrát bylo. Jedno z toho už to bylo. Kam nastoupila většina mých kolegů z toho plastiku a nebo se vrtnout někam dál. No, takže jsem chvilku jako uvažoval, co by. Participoval jsem na pár nějakých videoreklamách, měl jsem nějaký drobný asety takhle. Po té síti těch kamarádů, který jsem si udělal za ty roky, poměrně hustou, takže jsem obvolal jsem pár lidí. Zjistil jsem, co a kde. Dostal jsem pár nějakých malých zakázek, něco jsem se na tom naučil, ale nebylo to jakoby nic, co by mě nějak oslovovalo. Mimochodem v tu dobu jsem taky zjistil, že úplně není pro mě si jakoby ty zakázky schánět, protože já jsem, ač dnes už nerad, jakoby jsem v úvozovkách součást něčeho, jo, jsem, ale nejsem,
A zjistil jsem, že nechci to dělat sám na sebe, že chci být jakoby v něčem, co funguje, co je stabilní, co vyvíjí nějaký dlouhodobě produkt, který bude dobrý, nebo který bude skvělý, na kterým já můžu pracovat. Jo? A není to něco, že dělám týden tohle, týden tamto, 14 dní něco jiného. Nebylo to vůbec pro mě. No, takže shodou okolností tenkrát nějakýho dobráka napadlo, že by třeba mohli natočit pokračování Saxány. Což mě oslovilo, protože už jsem tenkrát měl v Praze kamarády, kteří dělali už tenkrát třeba v UPP, což je postprodukční firma na filmy. A věděl jsem o tom něco málo a přišlo mi to zajímavé. Takže tenkrát jsem tam nastoupil do tady téhleté jiné firmy než do toho UPP. S tím, že se začne opravdu dělat na pokračování, takže jsem začal potkávat pana Vorlíčka. Že jo, teď potkal jsem se tam s tou v úvozovkách elitou těch lidí, o kterých jsem věděl, že existují, s kterými jsme se potkali před těma lety na všech těch sociálních, ne sítích, ale fórech, řekněme. A se všema jsme se vlastně znali. Jo, bylo to hrozně fajn, zjistil jsem, ten bude animovat, ten bude stavět rig, tenhle bude modelovat, tenhle bude texturovat. Takže to bylo takový, že najednou vlastně člověk šel někam, kde ty lidi znal, už o nich něco věděl, tak jsem si říkal, já, to by možná mohlo být jako hezký pracovní prostředí. Takže jsme začali dělat na tom, tam už jsem teda byl čistokrevný charakter artist, takže jsme dostávali artworky různých příšerek a podle toho jsme se teda snažili udělat model. Teďka vznikaly takové ty klasické otázky, jako jak budeme simulovat látku. Já z her naučený, že model musí být co nejméně detailní, tak jsem naopak byl instruován, že model musí být detailní, musí mít čistý mesh flow, musí být hezky animovatelný, aby se dali udělat face rigy, musí mít hezké edge loops, aby se tam dali vytvořit morfy na doladění. Jo, byla to vlastně úplně nová zkušenost, která byla vlastně hrozně super, protože se člověk dostal k něčemu, co ve hrách v té době nebylo, nějaký lip sync nebo něco podobného vlastně prakticky neexistovalo. Jo. Tady už člověk musel tvořit na těch hlavách různý mimikry, musel vytvářet vlastně morfy pro písmena, jo, takže všichni měli zrcátko a dělali dokonce jo, nebo no, to bylo hrozně vtipný, když se člověk sledoval ty lidi. Takže na tom se strašně moc naučil, protože to se tenkrát dělalo všechno ručně, takže to bylo super. Takže jsem strávil asi půl roku, něco takového. A začaly tam být problémy, překvapivě. A ty problémy byly samozřejmě překvapivě finančního charakteru. A takže já jsem tenkrát byl takovej hodně, jakoby, hodně akční. A měl jsem předtuchy v tomhle ohledu, takže jsem samozřejmě hnedka začal obvolávat kamarády a říkám, ale tady je něco blbě. A začal jsem sledovat kde co. A úplně čistou náhodou jsem na tohle téma, aniž bych to teda plánoval, prohodil s Vojtou Lacinou téma na to, kde děláš, co děláš a jak se máš. A ten přišel s tím, že nějaká firma tady v Praze dělá střílečku mixovanou se strategií a že to je pecka, že ten chlap je jako hrozný vizionář a že to je bomba. Což jsem říkal, ty brďo, tak jako konečně, že bych šel dělat něco, co by mě bavilo ve smyslu herního, že strategie mě nikdy moc nebrali, ale kombinovaná strategie se střílečkou by mohlo být něco zajímavého, tak jsem se tam měl podívat. No a byly tam krásný kancly, jako byly v bytě, zase byly v bytě, ale byl to fakt jako byt v podstatě udělaný na kancelář. Takže tam byly takový jako menší koje a už to vypadalo to prostě profesionálně. A chlapík byl skutečně vizionář. Dělali vlastně na vlastním engineu. Vypadalo to, že vlastně všichni ví, co dělají. Byli tam sami známý jména z té herní branže, což bylo vlastně taky hrozně fajn. Říkal jsem si, ty brďo, tak jako to bych možná zkusil. A bylo tam hroznýho modelování na postavičkách. Jo, byly tam dvě rasy, byly tam lidi, byly tam nějaký příšery. Oni teda chtěli, jestli bych jim nějakýho příšeráka vymodeloval, že by se chtěli podívat to, jak to bude vypadat a že pak se rozhodnem. Takže jsem přibral svoji druhou jakoby práci. No a přes den jsem dělal teda na té Saxáně, ještě když bylo potřeba. A po nocích jsem dělal tady na tomhletom. No a ve chvíli, kdy jsem dodělal tady ten první testovací charakter, tak na Saxáně nám řekli, a došly prachy, a to je blbý, co? No, takže Saxána
Poprvé skončila, pak skončila ještě třikrát, mimochodem, pokaždý s někým jiným pod jinou hlavičkou. A nakonec se teda i dodělalo, mimochodem. Ale u toho už jsem teda já nebyl. Já jsem skončil v té první vlně a pak už jsem tam nikdy v životě nenastoupil. Ze spousty poměrně jako podstatných důvodů. No a začal jsem dělat teda na té střílečce. Což vypadalo, že vlastně bude moje první, druhá, třetí, čtvrtá hra, na který jsem se podílel. To bylo bezva, ten začátek byl supervej, protože tam se si opravdu pořádně čuchnul k těm charakterům, tam už se začal tenkrát řešit normal mapy. Myslím si, že i displacement se tenkrát zkoušel, nebo parallax mapping se řešil tenkrát. A já jsem měl fakt jako prostor si v tom vyhrát. Musím podotknout, že tam jsem znovu pochopil, že v tom biznisu se dají vydělat peníze. Byly období, kdy jsem si říkal, že to vlastně nejde, že tenkrát jako ty lidi v podstatě na to, co uměli, tak v úvozovkách i už v té době pracovali relativně levně. Oproti zkazkům, který jsme měli, my měli z ciziny, oproti těm klukům, který to dokázali a už v té době se dokázali posunout někam za hranice, tak my jsme věděli, a to tady propálím klidně taky, protože to je z hlediska dnešního velice zajímavý, tenkrát třeba ten plat v úvozovkách, se můžeme bavit někde, že byl třeba mezi 20 a 30 tisícema hrubýho v té době někdy 2000, třeba 4-5. A kluci, co dělali v cizině, ať už to byli Němci nebo přímo Američani, tak jsme se bavili klidně o 80-100 tisících přepočtu tehdejších, což jako je oproti dnešku zase to ještě strašný jakoby skok. A my jsme ty zkazky měli, že jo? My jsme věděli, že pár tady těch jedinců tam je a vždycky, když to někdo nadhodil někde u nějakého toho zaměstnavatele, tak v podstatě se tenkrát doslechl něco ve smyslu, tak běž tam, tady to takhle není. Jo. Což vlastně z dnešního pohledu je vlastně úplně absurdní taky. Když to tak vezmu, tak tenkrát se na tyhle ty věci strašně jako kašlalo. Nevím, jestli to bylo tou dobou, nebo těma lidma, kteří to tenkrát dělali, ale spousta těch, kteří vedli ty firmy, kteří zaměstnávali ty lidi, tak neměli absolutně ponětí o ničem. Jo. A oni byli schopní říct, tak běž jinám, my si najdeme někoho jiného. Jo. Přitom zainteresovaný člověk tenkrát v té době zejména věděl, že druhého takového člověka bude strašně těžký sehnat. Jo. Dneska se mluví o tom, že nejsou lidi. Jo. Ale to není vůbec nic proti tomu, co bylo tenkrát, že nebyli lidi. Jo. Tenkrát to sice každý chtěl dělat, ale skoro nikdo to neuměl. Jo. A v té době zejména bylo strašně moc firem, který měli pocit, že ty lidi jsou všude, že grafik je všude, že animátor je všude, že programátoři ne, ty byli už docela provařený, že tam to tak jako jednoznačně jednoduchý není, ale ty grafici, to byla fakt svýho času, to byla strašná námezní síla. V podstatě já mám pocit, že to bylo vždycky braný tak, hele, děláš něco, co vlastně skoro nikdo ne, což je pravda, tenkrát to dělalo fakt pár desítek lidí profesionálně, buď rád, že to děláš, a v opatech úplně z nich se nebudeme bavit, víceméně. A je fakt, že tenkrát k tomu člověk jako poměrně hodně takhle přistupoval. Jo, tím, že byl mladý a tím, že neměl nějaký zásadní potřeby a dělal skutečně to, co ho baví a dělal to s lidma, kteří byli stejně nadšený, tak tenhle ten aspekt obecně toho biznisu vlastně fungoval ve prospěch těch zaměstnavatelů. Jo, což faktem je, že dneska se to jako hodně se to změnilo, ta doba. A už jenom proto, že těch lidí je sice víc. Těžko říct, jestli jich je těch dobrých stejně, jak bylo dřív. Fakt těch dobrých, ale spíš ne. Ale už se na to víc dbá. Už dneska opravdu, když je člověk jako schopný a něco už udělal, něco zažil, něco vyrobil, tak už to není o tom, že se na to ty lidi dívají, a tak my si najdeme jinýho. No, oni ví, že nenajdou. Jo, anebo že to bude práce, anebo že ten člověk prostě bude třeba ještě dražší. Takže je fajn, že tohle to se změnilo hodně a je to dobře, že se to změnilo. Že v té době tohle to bylo dost nefunkční, si myslím. Každopádně, co se týče gumpanely, to fungovalo hezky tak první rok, si myslím. Byl to výborný nápad, mohlo to hezky fungovat celý. Bylo to něco nového, bylo to něco neotřelého, do té doby tady vlastně takovýhle spojení vůbec nebylo. Takže se nám to strašně líbilo. Do chvíle, než majitel studia, a to tady propálím taky, protože tahle ta megalomanie je dost často děsný zabiják,
než ten dotyčný člověk viděl Far Cry 2. A teď od té doby, co viděl Far Cry 2, tak všechno, co jsme my dělali, muselo být Far Cry. Museli to být postavy Far Cry, museli to být stromy, prostředí, vehikly, počasí. Jsme měli prostě změny počasí. Všechno. A bylo to takový úsměvný, protože nás v tom kanclu bylo 7. Včetně jednoho markeťáka a takového člověka, který zařizoval věci. A včetně majitele, takže nás v podstatě bylo 5. 5 grafiků a jeden programátor, kterého jsme v životě neviděli. Tak jsme to byli jako vtip ze začátku, jakože no jasně, jo, to tak to víš, jo, takhle to bude vypadat, jo, určitě, jo. Než jako jsme zjistili, že jako on jako fakt chce, aby to tak vypadalo. A to začalo být podezřelý, protože zcela pochopitelně jako Far Cry, na kterým dělalo, já nevím, tak 800 lidí. A my jsme všichni říkali, ale to takhle jako vypadat nebude, protože to. A teď jsme měli hodinový diskuze, proč něco. Jo, a když už člověk měl pocit, že za tu hodinu fakt vystřílel úplně všechno, co znal za ty roky, tak po té hodině bylo, tak jo, tak jsme domluvili, tak to bude tak, jak jsem to chtěl na začátku. A tohle, když se zopakovalo jako po třetí, tak říkám, aha, tak říkám, tak jako to je blbý, no. No a v tu chvíli bylo jasný, že jako to všechno půjde k zemi zase. No a věděli to teda všichni mimochodem, no, ale jako peníze chodily. A člověku došlo, že jako chodí do té práce jako dělat píčovinu s proměnutím, jako fakt. A dělat jí, protože někdo má pocit, že by se tak dělat mělo a protože má nějaký náhled na tu věc, kterou jako nikdo jiný nemá. Jo? A to byl takový u mě docela zlom, protože mě došlo, že mám strašný problém jako dělat věci, které jsou jako kravina. A notabene, o který jako vím, že to je, ne, o který každý ví, kromě toho, kdo to platí, že to je kravina. Jo? A ono se to blbě říká, ale vždycky to bylo tak, že já platím, ty dělej. Fajn. Jako jo, my jsme dělali. Ale jako dělat na něčem, co člověk ví, že je naprosto blbost, že to je nemožný, že to půjde do koše, to se dělá strašně špatně. Minimálně jako co se týče nějakého, když si člověk fakt dá tu práci, dá do toho kus sebe, kus nějakého umění, tak ve výsledku se strašně špatně kouká na to, když člověk jako chystá něco, co v životě nespatří světlo boží, co nikdy nevyleze ven z toho šuplíku, co nikdy nebude fungovat. Mimochodem, tam se řešil, tam byly hotové krabice, potis CDček, všechno před tím, než vzniklo cokoliv jako hratelný demo. Jo. Tam prostě bylo vidět, že ten člověk, co to celý vlastně platil a schánil peníze, byl marketér. On měl firmu na zážitky, takže on geniálně uměl prodávat a byl fakt vizionář. To se cení do dneška, jako se tohle já se oceňuju. No nicméně všechny tyhle věci, jakoby distribuční, byly ještě hotové dávno před vším. A jeden z nápadů byl, že hra se bude dát stáhnout vlastně zadarmo někde z torrentu, z nějakého varzu, odkudkoliv vlastně. A že lidi budou průběžně jakoby za ní platit, když prostě bude chtít tady tu rasu, tak se zaplatí, když bude chtít za tu druhou rasu, tak se zaplatí. To byl jeden z takových z prvních nástřelů, což mě přišlo vlastně docela zajímavý. Někdy během toho, nevím kdy, po té cestě, to si nepamatuju, a asi jsem do toho ani úplně moc neviděl, přišli s tím, že spustíme jakoby crowdfunding, nebo předprodej, nebo já nevím, jak to tenkrát vlastně označili. A že dneska je to poměrně běžný, Kickstarter, hit, cokoliv. Tak tenkrát přišel s tím, že vlastně uděláme nějaký demo a že zahájíme předprodej a že ten vlastně nám dá spoustu peněz, bude na to moc dělat, protože že ta hra se dělala tenkrát ani 2 roky nebo 3, nevím, těžko říct. A nebylo nic, jo. Byly nějaký renderovaný video. Byl nějaký engine, který něco uměl simulovat jako nějaký koule. Dobře, uměl simulovat milion koulí, ale neuměl přehrát panáčka a animaci. No, zděšení samozřejmě nastalo ve chvíli, kdy demo bylo myšlený renderovaný video. To všem spadla brada už tenkrát. Říkali, hele, sorry, ale jako
na základě videa ti nedá prachy jako investor na to, že jako lidi víc nic neudělal. Ale a tyhle ti, já nevím, kteří, někdo to udělal a dostali strašný prachy. Já říkám, no dobrý, ale udělali předtím jako 3 hity. No samozřejmě, že se udělal předprodej, udělal se web, jo, udělal se platební portál, asi za strašný prachy. No, nemyslím si do dneška, nebo minimálně o tom nevím, že by si udělal jediný předprodej. Jo. Nikdy se nic takového nestalo. Pokud já vím teda. Samozřejmě zklamání, že jo. A uvědomění si, že to je možná v prdeli. Přesto to jako pořád nějak jako fungovalo a začal se ten tým se začal pomalu rozpouštět. Jo. Začali odcházet lidi, nebo respektive byli odcházeni. A poslední zmínky, co si tak pamatuju, že když odešel poslední grafik tenkrát, tak se ten engine snad nějak měl využít pro nějaký, jestli simulace pro nějaký vodohospodáře nebo pro zalesňování. Já už si to úplně nepamatuju. Já jsem z té firmy o tom odešel, už jsem o tom nechtěl nic vědět. Jenom se mi tohle doneslo, někde jsem to asi zahlídl ještě chvilku. Že na tom teda pořád dělali, jak na tom engineu, tak na nějakých těchto simulacích. A myslím si, že to dopadlo jako úplně katastrofálně. Pro investory teda jako 100%, to obávám, že to byl hrozný fiasko. A jak to dopadlo jako se všema zúčastněnými představenými, vůbec nevím. Od té doby vlastně nejsem s nima v kontaktu. Ale byla to první taková firma, kde jsem byl, když ne od začátku, tak téměř od začátku do konce a dopadlo to strašně špatně. Jo. A to bylo vlastně už po druhý během pár let, kdy se mi něco takového stalo. A říkal jsem si, ty brďo, jako tak toto, vlastně ten plastik byl úplný zázrak, že vlastně oni dostali závazkům, investoři dostali závazkům vůči firmě, lidi zůstali zaplacený. Fakt, jako vlastně to fungovalo a doklepali to se ctí. Jo, což se tady o těch novodobých podnikatelích potom vůbec nedalo říct. Takže samozřejmě se začala opakovat situace stejná jako na Sexáně. Co dál, co budeme dělat, co teď? Tady se samozřejmě opět projevila funkce tenkrát nějakého sociálního žití. Nějaký to, že člověk zná prostě spoustu lidí z toho oboru a udržuje s nimi nějaký přátelský styky. Protože jsme byli na nějaké konferenci. Myslím, že to byl tenkrát MaxCon. Já jsem tam měl tenkrát nějakou přednášku. Nebo workshop možná. Už si nejsem jistý. A na tom workshopu jsem potkal kamaráda Tomáše Kandu, který já jsem ho do té doby vůbec neznal. Nakonec jsem zjistil, že to je ex-pterodon. Což bylo hrozně vtipný, takže jsme si samozřejmě pokecali o tom, jak to bylo ze starých časů v Brně. A zjistil jsem, že Tomáš Kanda pracuje ve firmě, která se jmenuje Blimey a dělá z domu. A ta firma je v Anglii a dělá jiný Need for Speed. Cože? Jak to? To je blbost. To nejde. Šlo. Já jsem teda ještě v tom mezičasí, mezi tou Gampanelou a tady tím Blimey, tak jsem dostal tenkrát nabídku z UPP, jestli bych nechtěl pracovat na Louskáčkovi, což bylo tenkrát podle té hry, no, opery, a že to bude nový film a že by tam chtěli jakoby grafiku udělat. Tak říkám, hele, tak tenkrát to v té Gumpanelu to bylo takový jako špatný. Říkám, tak jo, tak já to zkusím dělat paralelně. Takže jsem přes den jsem dělal Gumpanelu, v noci jsem dělal na Louskáčkovi. Čímž teda začalo mimochodem moje období, kdy jsem fakt jako pracoval ve dne v noci a moc jsem toho nenaspal. Což už jsem teda mimochodem dělal dlouhý roky. A ještě teda během té Gumpanely tam proběhly obligátní noční práce. Jedna byla na Adventuře Alternativa, s čímž mě už oslovil ten autor roky předtím, ještě když jsem byl v Brně, si myslím, v plastiku, tak už tenkrát o tom mluvil a že bych chtěl udělat nějaký postavy. Takže jsem tenkrát vyráběl jednu nebo dvě. To byly ještě ručně malované textury podle nějakého artworku. Nepamatuju si, kdo to dělal.
A vzhledem během té práce v té Gompanele jsem měl kolegu, který spolupracoval s Centauri Productions. A nějak jiným způsobem se tam, já nevím, jestli něco ukazoval, co jsem dělal, nebo jestli jsme krát něčem dělali a on to ukazoval, to si nepamatuju. Pamatuju, dělal jsem pro něj, on dělal adventuru a já jsem pro něj dělal nějaké postavy. Taky ukázal v Centauri. A oni mi psali, a tenkrát nevím, jestli to byl Mirek Papež, nebo jestli to byl Karel Matějka, že jestli bych nechtěl pro ně udělat postavy na adventuře. Což jsem si říkal, že vlastně jo, když už jsem s tím začal tenkrát, tak vlastně proč to neskusit, tak jsem tam za nima byl v kanclu. Kancly zase vypadaly obligátně stejně, o to šílený doupě, kde se dělo spousta dalších lidí, který jsem já neznal, který už se dneska zase rozprchli do velkých firm, nebo mají svoje firmy, ale tenkrát byli všichni tam v tom jednom Einzliku, nebo ve dvou. A domluvili jsme se, že teda udělám postavy do alternativy. Což bylo vlastně super, protože to byl vlastně paralelně druhý projekt společně s tou Gampanelou, kde jsem dělal postavy jenom já. Já jsem se na tom mohl naučit spoustu věcí. Tenkrát se hodně začalo dělat ZBrushy, protože začal být ten nástroj konečně nějaký jako v uvozovkách funkční. Takže jsem se tam mohl vyřádit, takže zase klasicky přes den práce na Gampanele a tentokrát už ne na Louskáčkovi, ale na alternativě. Takže tenkrát jsem tam vyrobil asi, já nevím, 15 postav, něco takového. Nikdo na to moc nedohlížel, měl jsem hezké artworky, podle nich jsem to šmudlil, mohl jsem, nakonec to dopadlo, takže textury vlastně na to nebyl, myslím si, že na to nebyl za prvý budget a za druhý jsem na to ani já neměl čas, takže to byla taková první záchvěv toho, že textury jako půjdou tak trošku ode mě vždycky jako bokem, což se v následujících letech poměrně často dělo. Takže jsem vlastně dodával jenom modely. Z hlediska technologického na tom nebylo nic zajímavého. Tam klasický polygonální modeling, klasický UVčko, vlastně nic, úplně klasická tvorba postav, textur modelů, postarů, tak jak se to dělalo nevím, v roce 2001, 2000, tak se to dělalo úplně stejně teďka. Jenom samozřejmě se to dělalo trošku profesionálněji, že to UVčko trošku vypadalo, hlava, nevím, jestli tenkrát byly dělány hlavy zvlášť kvůli detailu, to si nepamatuju, ale skoro bych řekl, že jo, že už se to necpalo všechno do jiné textury, prostě už se to dělalo trošku takovým stylem, že pojďme to udělat trošku normálně. No. Na tom jsem dělal asi půl roku, paralelně s tou Gumpanelou. Dokonce se to i vydalo a dokonce se tam ty postavy byly použitý, vlastně skoro všechny, což bylo vlastně fajn. Byly to teda porodní bolesti, evidentně jako vždycky. No a to si pamatuju si, že tam hodně se zasekli na designu, protože to pořád ten příběh nějak nefungoval, nebo já nevím, co už tam tenkrát bylo za problémy. Takže to trvalo, ale vyšlo to. No, takže to byla taková moje první zkušenost s Centauri, která mimochodem se ještě zopakovala jednou. A to se zopakovala Memento Mori. A to rozvedu až za chvíli. Protože v té době jsem volal Tomášovi Kandovi, říkám, hele, ta firma Need for Speed v Anglii, jak to funguje? Dal mi kontakt a já jsem tam nastoupil asi za týden potom. A ještě to bylo asi úplně nejrychlejší nastoupení do firmy, co jsem do té doby zažil. To bylo telefonát jemu, e-mail, lead artistovi, myslím. Napsal jsem mu, co bych chtěl dělat, co jsem dělal. A druhý den mi odepsal, poslal jsem mu CVčko, poslal jsem mu nějaké ukázky práce. Třetí den jsem dostal do e-mailu smlouvu. To jsem podepsal a čtvrtý den jsem nastoupil. A začal jsem to dělat proto, že jsem měl dělat projekt, neměly to být auta, což tu větu jsem během těch 8 let, co jsem tam byl, nebo 10, slyšel spoustakrát. Už budem dělat něco, co nejsou auta. A měl to být asi nějaká střílečka z války, co si tak uvědomuju. Takže proto jsem tam chtěl jít, protože jsem si říkal, jako o autech nic nevím a Need for Speed je sice dobrá značka, ale auta jako nemodeluju. I když bych se to asi naučil, ale jako nechci, asi chci zůstat u postav. Takže jsme dělali na Need for Speed. Co bylo vtipný, je, že jsem já nevěděl, že dělám na Need for Speed, protože to mělo nějaký název krycí samozřejmě. Ta spolupráce byla mimochodem jedinečná v tom, že to jsem seděl opravdu úplně poprvý doma. Měli jsme nějaký fórum, kde se vypisovalo vlastně všechno. Byly tam design dokumenty, bylo tam
nějaký board, který nějakou strukturu jako týmu, kdo je kdo, co tam dělá, komu člověk má napsat. Všechno v angličtině samozřejmě. To bylo vyloženě poprvé, co jsem přišel do styku jako s angličtinou opravdu od anglicky mluvících a jako full time, non-stop. Díky bohu za to, že se tam nikdy nemuselo mluvit na žádném meetingu, protože to myslím si, že kromě angličanů by tam asi nikdo neseděl v té firmě. A musím říct, že to bylo velice zajímavé v tom, že tam byla obrovská česká komunita. Jo, tam minimálně 8 lidí bylo, když jsem tam já přišel a podle mě na takových 20 se končilo, když jsem já odcházel po těch letech potom. Takže fakt česká komunita tam byla obří, to bylo až neuvěřitelné. Nicméně na střílečce z druhé světové války se pracovalo asi měsíc, možná dva. A pak už se na ní nepracovalo a už se na ní nikdy nepracovalo. A pak jsem teda začal pracovat na Need for Speed a byly to Need for Speed Shift 1. Prvně jsme dělali takový ty panáky utratí, takový ty jednoduchý panáčky, jednoduchá grafika, jednoduchý modelování. A tam jsem se mimochodem potkal s Pavlem Širůčkem, který už tady povídal o zkušenostech. A pro mě to bylo v uvozovkách jakoby ta práce, jakoby utrpení. A to ve smyslu toho, že já jsem se vlastně posunul z hezký technologie, z modelování ZBrushy, z Normal Map, tenkrát Specular Map, Gloss Mapy, Alfy, opravdu jako už tenkrát to mělo celkem, ten výstup byl hezký, třeba v té Gampanele. Tak já jsem se propadnul zpátky do nějakého roku 2004, kdy se jako nějaký Normal Mapy používají, ale většinou to fungovalo tak, že si člověk udělal panáčka z boxíků a na ní něco namaloval, jo. Mělo by to být jaksi obráceně, že člověk jako prvně udělá sochu, pěknou proporční z anatomií, s draperiem a fakt prostě pěkný model. A když už je ten model fakt jako hezky vyfakčený, tak to potom dává smysl z něj udělat nějakého in-game panáka a všechny ty detaily hezky na něj dostat. No, tady bohužel to bylo tak, že ty charaktery byly v podstatě jako nedůležitý, což v té rychlosti celkem chápu. A dělalo se to takovýmhle pokoutným způsobem. Jo. A mě to vlastně strašně štvalo, protože pro mě to byl krok zpět, jak jakoby umělecky, tak jakoby tou satisfakcí, že člověk dělá sice na pěkný značce, ale ta grafika byla, no, ta grafická práce na těch postavách byla úplně děsivá, že samozřejmě všechno vyžrali auta. Jo, tam byly nádherný promodelované auta, krásný shadery na to, efekty, zvuky, logicky to bylo o autech, tak se jim dával nejvíc prostor. Jo, a bylo vidět, jak se strašně podporuje, je tam obrovská podpora pro ty auta. Jak od koderů, tak od designu, vlastně od všech. No a pro ty panáky to bylo takový, jakože, no tak tam něco dejte, ježišmarja, to přece není důležitý. Jo, a mě to hrozně deprimovalo, protože nechce člověk dělat jako něco, co jako vlastně není důležitý. Hrozná výhoda byla v tom, že tam byl charakter lead, což byl Lukáš Menčík. To byl kluk, který taky už měl něco za sebou a s optimismem jeho vlastním on si chtěl ten tým vybudovat tak, že si ty lidi jako vydrezuruje tak, jak on chce, aby byli schopní potom v tom týmu, v tom složení dělat jakýkoliv jiný projekt a byli jsme sehraný a funkční. To byla jako strašně super myšlenka, to se mi líbilo. Jen teda z hlediska minulosti, budoucnosti, respektive současnosti, a si myslím, že tam v té firmě jako neměla úplně jako jakýkoliv zakotvení. Jo, tam nemám úplně pocit, že by tam tohle konkrétně někoho zajímalo. Jo? Ač když byly nějaký problémy, samozřejmě byly, zase byly ty finanční problémy, opět. Tak když nastaly, tak na tohleto téma jako bylo z jeho strany hodně bojů s vedením. Pravděpodobně díky tomu ty lidi neodešli, já jsem neodešel. Spolupracovníci z charakter týmu v podstatě neodešli, zůstalo tam to jádro, co jsme tam byli vždycky, takže teoreticky možná tady ta hra na to, že chci mít tým a nechci ho stavit pokaždý znova, možná někde zabrala svým způsobem.
No nicméně ta práce furt zůstávala taková jako v úvozovkách celkem frustrující. Jo? Člověk tam de facto se, ta realizace na čemkoliv tam prakticky jako nebyla. Jo? A začal se to trošku lepšit ve chvíli, kdy se dodělával ten shift jednička, protože se do toho Lukáš začal docela dost angažovat jako do těch charakterů a došli jsme k tomu, že to, jak se to dělá, je vlastně z hlediska výstupu to maximum, který je ta technologie schopná dostat, že už to líp nejde. Takže se to začalo postupem času trošku upgradeovat. Začalo se k mý radosti Grid Girls, což jsou vlastně charaktery, který svýho času chodili s těma číslama nebo s vlaječkama, prostě hezký holky, spoře oděný. Jo. Pohybovali se tam kolem těch aut, postávali tam, dělali lascivní gesta. A to bylo něco, co mě vlastně docela nakoplo v té době, protože jsem fakt mohl jít, mohl jsem si pustit ZBrush, mohl jsem začít dělat fakt jako pořádnou sochu z anatomii, opravdu tomu dát tu práci. S vidinou toho, že ten přínos bude jako diametrálně odlišný, protože prostě to, co vzniklo potom na ten pitline, jo, počínaje fotografama a končí tady těma gridholkama, tak ty charaktery jsou úplně jiný než to křoví, co jsme tam měli. Jo, a fajn bylo, že jsme tomu fakt měli jsme prostor tomu dát čas a tu péči a myslím si, že to tomu strašně pomohlo. Vyšli z toho nakonec z těch scén, tam vždycky švenkovala ta kamera na tom začátku a teďka jsem se narovnou koukal na ty screenshoty vlastně z toho startu a už tenkrát to vypadalo moc hezky. Jo, takže tam jsme si s Pavlem docela vyblbli. On to natexturoval, což mimochodem už v té době začal texturovat moje modely Pavel, protože za prvý ho to bavilo, za druhý mu to šlo. A já jsem k tomu neměl nikdy moc vztah. Takže to byl takový první velký projekt, kdy jsem v úvozovkách jako opustil texturování. Jakoby na nějaký profesionální úrovni. Ne, že bych to pak nikdy znova třeba nedělal, ale málo. Skončil Shift 1, dobře to dopadlo, mělo to skvělý hodnocení. A samozřejmě, že co se bude řešit dál, v té době už byl podepsaný Shift 2. Takže se začalo pracovat na Shift 2 a myslím si, že někdy během toho mě napsali z Centauri, jestli bych nechtěl udělat charaktery do Memento Mori Adventury. Textury samozřejmě, jak jsem nebyl zvyklý dělat, jak jsem potřeboval, aby je někdo načmáral. Ten někdo, komu se mi dá načmárat, se na to úplně vysral. Řekl mi to poslední den. Teďka se to zrovna stalo, když byly ty šílené propouštění v různých firmách po celém světě, tak jsem objevil, že některé jména najednou vyskakovaly na LinkedInu. Říkal jsem si, ty brďo, už je možná blbá doba na tohleto teda.